vás zdravíme se synem Teodorem, který má dětskou mozkovou obrnu. A nedávno jsme založili sbírku na znesnáze.cz, která byla na tohleto auto. A za to všechno moc děkujeme. Založení sbírky bylo velmi jednoduché, stačilo pár údajů a zanedlouho už sbírka běžela. Jak vidíte, byla úspěšná a Tedík dneska poprvé jel v novém autě. Tak ještě jednou děkujeme, nashledanou.